Tak rok 2025 zase není tak vzdálená budoucnost, máme někde 7 let do tohoto roku. Já si myslím, že pojišťovnictví, protože patří mezi konzervativní obory a poměrně regulované obory, asi nepůjde žádnou cestou velké revoluce. Bude to spíše evoluce, která bude sledovat potřeby klientů, tak jak se budou vyvíjet. Asi na tu otázku bych odpověděl tím, že zmíním z mého pohledu důležité technologické posuny, možná generační posuny, které asi přijdou, a to budou ta témata, která budeme v pojišťovnách řešit. Jedna z věcí, která je nasazování technologií, nasazování robotů, chatbotů, možná kompletní proces likvidace bude probíhat plně bez zásahu lidské ruky, to znamená od nahlášení škody po výplatu z této škody. Asi náš provoz bude čistě bezpapírový, to znamená, klient nebude dostávat žádné formuláře, všechno se bude hrávat buď to na e-mailovém datovém toku nebo na nějakém virtuálním prostředí. Očekávám vyšší zapojení sociálních sítí. Dneska už někteří naši mladí obchodníci komunikují se svými klienty a využíváme sociální sítě Facebook, ostatní sítě ke komunikaci, k navazování vztahu, k výměně informací, k podpoře v podstatě popularizaci pojišťovnictví. To, co je pro mě otázka, je současná diskuze o autonomních systémech, speciálně v řízení motorových vozidel, jestli budeme už v té době hlavně infrastrukturně připraveni na to, že auta budou jezdit sama. Kolem nás je spousta internetu věcí, to znamená zapojení technologií do řízení domácností, možná do způsobu našeho života, zdravější život, sbírání dat, spousta dat bude kolem nás, které budeme využívat. Ta doba bude dynamická tady v tom. A co je asi zásadní pro pojišťovny, je zůstat srozumitelný pro klienty, kteří budou ve zralejším věku, a být atraktivní pro ty klienty, pro tu generaci, která bude přicházet a bude vyžadovat nová technologická řešení jako standard. Takže očekávám posun, neočekávám revoluci, očekávám evoluci, a jak jsem zmínil, pojišťovny z mého pohledu určitě budou sledovat vývoj potřeb klientů, vývoj potřeb společností, technologický posun, a budou produkty modifikovat do budoucí podoby. A tak já vidím rok 2025.